Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u druhých webovek. A protože minulý video bylo hodně lajkovaný, tak jsem si řekl, že udělám ještě jeden díl z Sport Heads Ice Hockey. A tak to tady teda máte a jdeme rovnou na to. Máme tady nějaký minulý, už jsem teda v pátý, nevím, jestli jsem měl, týden skončil ve třetím nebo ve druhém, teda ve třetím nebo ve čtvrtém, ale každopádně hru jako už pátý. Já jsem si to ještě rozehrál, protože ono se mi to nějak smazalo a takže jsem to musel odehrávat znovu, abyste neviděli ty samé zápasy jako minule. A příště už bychom si dali asi nějakou jinou hru a pokud víte nějakou dobu nebo znáte, tak mi určitě napište do komentářů, nebo jestli chcete ještě, abych dohrál Ice Hockey, tak mi určitě napište, protože dneska ho asi stihnout ještě nestihnu dohrát. Ale hele, gol. Jaromír Jágr za mě bude. takže určitě napište do komentáře, jestli chcete tuhle hru, anebo už nějakou jinou. V případě mi dejte odkaz na nějakou další hru. A já se podle toho zaměřím do příště, nebo nechám se inspirovat. Kdyby se ten jump takový, tady to bude jump mapa nějaká. Pojď. Jan Lanzo, jak se mě měl upozorňovali a tady to tyjo, kdyby si nezmenšil bránu, tak je to krásný gol. Ahle, zase mi to chytil. Tak pojď. Ops. Ale můžu mu skočit na bránu, nebo ne? Je, on nějak hituje. Nedávej mi bodičky, kámo. Pojď. No, prostě nejde dát gol na tu malou bránu, jo. Ahle, kdo jsem ještě... Dobře, tak 2-4 je docela dobrý výsledek. Začínáme let's play dobře, protože vítězství jsem zjistil. Paráda, jdeme na dalšího Mario Lemur. Tak pojď. Tak. Oh. Teď jsem si. Kouknu vedle a pojď, hele. Vystřelím a dám gol. Tak ne. Pojď, gol! 1-0 vedle. Krása. Ty zápasy, kde se musí dát 7 gólů, jsou trošku složitější, si myslím. No jistě, jistě, takhle by to určitě skočilo, děkuju. Tak pojď. Jo, ty jsi nám dřevno. Dneska jsem zatím neprohrál ani jeden zápas, ty. Všechno jsem to dal ty předtím levy na první pokus, což jsem docela sledoval. Teda koučů, no. Pojď, ne, to nebude go. Teď teda nezačínám úplně nejzlavnějš, ale určitě to dotáhnu do vítězný. Jo, konce, protože krásná střela končí na ochranné síti skončil. Pojď. Tata. Ráda. Tak pojď. Ještě pět. Ještě pět. To byl takový volej. Hal volej. Ne. Jo, ještě. Jo, on mě zmenšil. No jo, no. Tak to je jiná. Podívejte se na ten puk a podívejte se na mě. Hele, ale dám mu gol. Nedám. Ne. Tak jakoby, co mám ale dělat tady s tím, že... No. Jistě, to je podplacený, podplacený, to jsou cheaty toto. To není možný. Uviděli jste to břevno, to bylo štěstí. Svíně. Hele, gol. Gol! 3-3. Tak jo. 4-4 goly. Teda on 4 a já taky 4. Krásný. On mi chtěl dát padáček, to jo. To je teda... Ježíš, co jsem to vystřelil. Takhle jsem vystřelil před tím a dostal jsem z toho vlastní gol. Pojď! Gol! 4-3. Můj fanklub, který sedí za tady vpravo za mojí branku, úplně jása. Pojď. Jo, já nemám hokejku. On mi nějaký cikán asi ukradl. Pojď. Pojď. Jo, paráda. Tak. A teď mu dám gol hlavou. Nedám. Jan Koller! Hokej. To byl zase epický jump, co? Co jsem to udělal? Pojď, dáme střelu. Jo, to jsem krapec přestal. To bylo až do ochranné sítě. Až do čtvrté patro arény. Tedy Mouse Breaker arény. Tak pojď. Jinak doufám, že tady jsou hry, co mám tady dobře. Já si myslím, že tady to zabaví aspoň na chvíli úplně každýho. A nebo samozřejmě i spoustu her, která od tej v té sérii. Máte to ale já tady můžu vidět, tak je fotbal, pak je tenis, volejbal, basketbal.
možná, že tenis bychom si dali příště. Protože to mě fakt hodně baví. Hele, já mu dám ještě gol, když jsem si nažil na chvíli. Ou, přišel jsem. Pojď. A gol. Gol, 7-4. Paráda, máme dalšího. Jordi Hodway. Natáčím, uf. Jsem se lek, úplně. Pojď, zatím to jde hodně dobře. Jsem až nečekal. Oh, tím dám gol. Pojď. Břevno, paráda. Pojď vystřel a teď to tam vrátím. Ty jo, viděli jste ten jeho zákrok, to byl určitý, jo! Jan Laco! Jan Laco už měl obrovskou chybu, takže teďka budu... Jogo! Takový laker, ne? Ne, pročka, proč jsem vyskočil? To nebyl dobrý nápad. Ty jo, mi kusí těch vždycky. Pojď! Lavička, ne! To byly cheaty, to on je hacker. Pojď, jde do branky. Jde do branky, on je do mojí, ne! Viděli jste ten zákrok? A je to gól! Hoho! Krása! Ou, hele, takovýhle frér je tady, teď je to skoro 2-2. Pojď rozhodně, dej gól do jeho branky. Paráda, kámo, to dáš, já ti věřím. A ne do mojí. Pojď, hele, padáček, ne, škoda, ne, ne. Ne, nebude ten u mě. Pojď kam. Někdo, že mi proletěl hlavu. Ale teď dám gol. On dá gol, tak tenhle frér. Ale je tam, a je tam. Škoda, a ještě mám malou branku, mám obrovskou výhodu. Ne, uf. Co to bylo? On zmizel, ne. Aspoň, že mám malou bránu. Ne, ne. Jo, on nemá hokejku. Tak pojď kam. Gol, máš ho tam, frér. Ne, ne, jo, ne, ono to skočilo. Pojď, cože? Viděli jste to? Ono mě to přeskočilo. Toto jako ne, ale... Tohle byly fakt cheaty. Tohle nebyl bug, ale cheat. To poznám. No jistě, ještě mi dej velkou bránu, frére, why not? Já to obrátím, já si věřím. Lichta. To byly zase nějaký... Ty krázo, gól! Z brankový liney, takhle se dávají góly, frére. Tohle on neumí. Jo, a ještě... bych vás poprosil, jestli byste měli nějaký speciální přání z nějaký hry na iOS nebo i Android. Kdybyste chtěli, abych ji natočil, tak určitě napište název té hry do komentářů, protože já mám připravenou sérii, nevím, jestli jsem vám tu už o tom něco říkal, že minulý let's play, nebo tak něco, ale já budu třeba dobře já, ale připravenou sérii, kde vlastně budu točit videa z iOS her, z her na iOS a ne, on mi nedá gol. A vlastně, akorát já tak trošku teď nevím, co mám točit. Možná, že bych začal Angry Birds and Go, ale ještě to nechám na vás, jestli mi něco, nějakou dobrou hru napíšete. Takže mi když tak napište a já se podle vás zařídím nebo se inspiruju. To jsem vám taky chtěl říct a jdeme na dalšího. Možná, že bychom to dokonce snad i mohli dneska dohrát. Se mi zdá, zatím docela vedu. Břevno, ty vole, ne, už jsem se že to jde ke mně do branky. Cože? No je to zase do sedmi, ne, nechci hrát do sedmi. To je těžší. Pojď, gol. On to vyrazil. Ale, teď mi tam vyšiju. Cože? To je jakože jak? Tak tenhle zápas asi prohrajem, maličko. Ale nebojte, já to příště zvládnu. Nebo teďka ne. Žeby! Gól! Stužu na 1-3. Paráda. Ne. Oh, gól! 2-3. Už jenom jeden gól a srovnám ho.
Tak pojď, teď jenám velkou bránu a máš ho telefon. Ne, no to, ne, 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 ne. Už jsem myslel, že já velkou bránku mít nebudu, ale tak... No jistě, to jsem přesně čekal, že já budu mít tu smůžu a ne. No a ještě, jo. Víte, jak to skáče, no? Hele, teď gol, gol! 4-3, já si věřím, já to ještě otočím. To jde na to, to je v pohodě. Tyko, dáme tamhle to fera. Gol! 4-4. Takže tohle už mi nevyšlo. Pojď. Ou. Tak pojď, teď mu dám velkou bránu. Jo, má velkou bránu. Má velkou bránu. Ne, ono to nejde do bránky. Ne. Gol! 5-5. Tak pojď, ještě dva góly. Jak to, že si to odrazol ke mně do brány? Takže má takový takzvaný match point. Ne, nesmím dostat gól! Uf, teď on to bylo hodně těsný. Ne, uf. Pojď, pojď, ty to dáš. Je malej. Nedá mi gól. Ne, uf. Teď jsem to trošičku zkazil. Hej, jak do mě jde důrazně, ne? Gól! 6-6. Tak jo, kdo dá gól a vyhrál. Tak počkám. Tyba, ne. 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 Uf. Ne. Ne. Tak tady to byl hodně vynervovaný zápas. A já si myslím, že teď už máme poslední zápas, protože už mi ubíhá čas. Já už vidím na svý časomíře 11.52. Což je zpráva pro mě konec zápasu. Teda aspoň tady u té série. Takže poslední zápas dohrám, doufám, že bude vítězný. Ovšem toto byl skill jak... něco? Hele go, přestá. Tak jo, vedu 2-1. Začínám líp než v minulém zápase. Což aspoň, že to je dobrá zpráva, břevno! Nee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 e
Pojď, pojď kam, gol, hele gol, vytáme, já jsem to říkal. 3-2, ještě 4 góly. Tak se ukáž, to umíš, ukáž to umíš. Já vím, že tam na mě čeká. Cože, co to bylo jako? No hele, tak on tě zmrazil, kámo. Je. Tak ne. Ne. Ale já gól nedostanu. No jasný, a jak se mám asi bránit, že jo? Hele, jo. Ne, ne. Jo, jo. Gól! 4-2. Ty jo. Tady to, takhle se hraje. Kam? Ty tak pojď. Já si věřím. Ale toto ne, jako. Ta střížka. To je cheat pro ně, mě to vůbec nepomáhá. Ale zase mi to pomohlo ke gólu. To je špatný. To je určitě nějaký cheat. Hele, gól. Je 4. Tak pojď. Jo, teď on se toho střížky odraží k němu. A já mu to steču do branky, tak ne, no. Jistě, zmraz někam, ty máš takový štěstí. Tak jo, zase 5-5. A já nedávám go, ty jo, škoda, škoda. Skoro tam byl totiž. Pojď, ty jo, škoda, že se neodrazou ty střížky. Hele, tak ho musím zmrazit. No tak ale na to mnou proletí, tak jako to není fér. No jistě. No jo, ještě mu dejte malou branku, že jo, proč ne? Tak dobře, já se nebudu nervovat. Pro dnešek je to tedy všechno. A já se s váma loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.